co jsem ti slíbil, já opravdu to nerozum... To ani nepamatuji. Co mluváš a za co? Ty bubečku. Jody. Kdybych po něm chtěla nemožný, ale já přece... Být samostatná, silná ženská přece není vůbec k zahození. Udělám spoustu změn. Tak na to budu potřebovat trochu víc vína. I já. Jo, pan Zárný. Jsem pořád doma. To je co? Máváš router výstupy na ethernetové kabely. Zamykáte se na noc. Moje mamka vždycky říká, že láska prochází žaludkem. Promiň, jak vidíš, tak my moc nevaříme. Spíš vůbec. Dobrý den, já jsem Niu Maja. Dík, že jste se stavil.